párce, já vás vítám u nového videa a dneska to asi bude něco, co jste nečekali, jo. Protože samozřejmě, jak už název napovídá, Danča si koupil opět další nové auto. Můžete hádat, co to bude. Samozřejmě bude to VW. A dal jsem si, jako měl jsem to v hlavě už teda v té Americe, jo, že by se to líbilo, právě že jsem byl inspirován Jamiem Orrem, tak líbilo se mi udělat auto vyloženě jenom třeba na nějaký srat, dát si nějaký deadline, což je zrovna pro mě třeba, protože se mi to hrozně líbilo, jak jsme byli na Wortu, tak pro mě je to příští Wort Rze. Takže jsem chtěl udělat auto vyloženě jenom jako na ten sraz, abych to měl hotový, to auto. Je to asi nějakým způsobem jako dost těžký, protože jsou to přece jenom starý auta. A měl jsem to tak nějak teda v hlavě furt. Nemyslel jsem si, že bych se k tomu dokopal, protože je to takový větší sousto jako pro mě, protože těch aut jako nemám málo. A tak nějak teďko teda chci skládat dohromady tu daily caru, což je ten Passat V6. A k tomu se teda dostanu později, teďko je teda na rozvodech. Konečně umíli, k tomu se dneska narodil kluk, takže gratuluju, že jo, takže to jdeme zapíjet ještě dneska večer, takže tady budu jenom chviličku, ale chtěl jsem vám to natočit, co jsme přivezli. Tady jsme teda na dílně, já nevím, jestli jako to odhadnete, je to opravdu těch aut, jako nemám málo, mám hodně co na práci teda, ale jak jsem říkal, líbilo by se mi udělat auto teda jenom na ten sraz, na ten board, takže jelikož má hodně věcí teda na dvojku a táta si jednoho dne, vlastně dneska je to týden, co já jsem přiletěl z Ameriky, tak tady v tom týdnu si sednul k internetu a hledal auto, no a co nenašel, našel auto, který by se mi mohlo líbit, jako stavově a barvou bylo úplně nádherný, hlavně to bylo hezky teda nafocený, což dělá hodně, že jo. Takže jsem se do toho tak nějak zakoukal, no a je to tady auto přede mnou, takže budu se ještě chvilku napínat a myslím si, že v takovýhle tý, mně se hrozně líbí teda ta barva, jo, protože jsem jich těch aut, tady ten model konkrétní jsem jich moc neviděl. A co jsem dohledal na internetu, je to docela rare barva. Takže o to víc mě to jako nakoplo teda k tomu, jako to mít. Jinak na tom není nic moc special, spíše na tom special ten stav toho auta teda. Takže už vás asi nebudu natahovat, je na tom teda nějaká práce, ale úplně minimální to, co je třeba tamhle na té dvojice, tamhle vzadu, na tom GTDčku, co mám. Takže 3, 2, 1, teď. Ne, kecám, tady to. Je to dvojka teda, v Calypso green barvě. No, je na tom teda nějaká práce, musí se nalakovat kapota, ta je teda už jako sprayem tady dělaná, má dňupky, takže to se musí nechat nalakovat. Nevím, jestli to budu dělat sám, asi ne, protože tady, i když tady ten prostor je docela dobrý, že tady to nepadá bordel jako z toho, je tady teda prach, musel by si to připravit, nevím. Musím to ještě promyslet, ale stavově teda, já zase natáčím sebe, za to byste mě ukamenovali, stavově je to teda dobrý, chce to doladit tadyhle, tohle co bude zachránit, za to jsem hodně rád. Stříkne se to jenom do přefuku, už mám i barvu, tady jsem ji zkoušel, takže to vypadá velice dobře, i pod světlem, tady jsem to celý takhle nalakoval, takže už to bylo opravování, tady teda vidět ten přechod. Takže tady ten je teda na výměnu, ten už mám jiný, jelikož mám hodně zásob na dvojku teda s klukama tady, tak to poskládáme z toho. A stavově, hlavně jak jsem říkal, ono to asi není otevřený. Takže stavem to vypadá takhle. Nádherný interiér, nepoškozený, prostě nevím, jestli tam teda zůstane. Mně se hodně líbí, hlavně to jsou polosporty a nejsou v nich díry. A ta světla k tý modrý jako hodně jde, nebo modrý, taková zelenomodrá, to je taková stříbrno zelenomodrá, nevím, zvláštní barva. Má to okna v elektrice. Tady to teda vypadá, takže to se musí doupravit. Nemá to teda měkčenou palubovku, což mě docela mrzí, takže tu si když tak budu schánět. Já už jsem sem dal rádio, no nějaký blbosti, musím nechat počalovní strop, protože ten je teda nic moc stavu. Má to Schieber originál, to jsem taky hodně rád, ale hlavně co mě teda překvapilo, co nevěděl, není nikde sežraná. Má to takový, tady to třeba můžu ukázat, takovýhle,
takovýhle nedostatky, co už někdo opravoval tady jako na odbory. Takže to opískuju, mám pískovačku, takže to si dám dohromady, to bude úplně jednoduchý, stříkne se to do přefuku, jelikož ta barva je opravdu dobře chycená. Co mě překvapilo, tak teda, protože jsem si nechal namíchat teda barvu a je to VV rovná se BMW, kdo by to řekl. Takže takováhle modrá z odstínů BMWčka na to sedí, protože podle VVčka tam jsou nějaký dva odstíny tadyhle z té barvy a ani jedna neseděla. Takže jsem zvolil tuhle, na tom vzorníku to vypadalo trošičku jinak, ale ve finále to vypadá hodně dobře, co jsem teda včera zkoušel. Jinak to má teda všechny ty koberce a tohle, co tady mám bordel naházený, k tomu byly tady světla. Byly tady světla teda, kde je to druhý, kam se tady slepej. Made in France, což teda cením, byl originál, ale to auto je teda z Německa, musím se ještě nechat ve VVčku vyjet. No byli jsme teda proto se Strejdou, který mě zachránil, protože už jsem byl zoufalej, proto jsem psal i na facebookovou stránku, kdo by mě tam odvez. Nakonec teda Strejda, udělali jsme si výlet, bylo to nějakých 1000 kiláků, že jsme se ještě zajeli. No a byli jsme proto ve Frýdku Mísku, nějaký kluk to dovez, takže jsem se toho zmocnil, protože zase dělal nějaký škodovky, co říkal, takže to budu dávat dohromady já. Dnešek teda mám hrozně jako takový rozlítaný, všichni mě zastavujou, všichni mě volají, takže jsem se k tomu vůbec nedostal. No ale teďko zase nevím, kde jsem skončil. No má to GTIčkový lízátko, má to mlhovky, za to jsem byl taky hodně rád. Tady jsem zkoušel rozlešťovat tu střechu, teďko má teda důlky tady, ono to stálo někde si myslím asi pod nějaké, buď to byly kroupy, a nebo, hele pavouček, a nebo to byly nějaký ořechy pod nějakým stromem nebo něco, protože tady na šířu to jde přesně vidět, že tady jsou důlky. Jak to zkusím vytáhat, máme na to tu sadu teďko novou, tak to zkusím. Jinak tady malinkatý puchejšky jenom, nic vážného. Úplně jsem za to hrozně rád. Jo, tady jsem skončil, já jsem vám chtěl ukázat ten spodek. Nádherný úplně všechno. Takže jsem nezvedal, co to tady má. Teda taky takovej to, takže tady to bude chtít trošku opískovat, dát tam tu, ale tady budou stejně lemy. Ale jako takový základ, mám na tom teda o hodně méně práce, než na tom GTDčku, protože tam by se musela lakovat komplet střecha, kapota a ještě nějaký díly, protože tam se musí vyvařit, tady je prostě díra na tom GTDčku, takže to se musí vyvařit. A termín v lakovně mi řekli až půlka února, takže to bylo taky jako co k tomu přispělo, abych složil tohle. Tady je taky díl, takže to se pokusím všechno vytahat. Johana, viď, s dlouhýma nohama. Tady mám teda ten blatník, který tam budu dávat. Ten taky zkusím nalakovat sám, prostě zkusím, za to nic nedám. Když to dopadne blbě, hodím to do lakovny. Dneska jsem teda ještě našel jedny zajímavý kola, které by na to byly fajn. Nevím, jestli na to teda budu dávat ty Porsche-áky. Uvidím, když by nebylo nic jiného zajímavého, co by se mi povedlo sehnat, tak bych je na to dal. Ale chtěl bych teda možná spíš něco jináčího a ty si nechám buď na jedničku nebo na tu druhou dvojku. Takže nevím, jestli by se mi to k tomu úplně hodilo, aby to ladilo jako celý, jo. Tak jak to zamýšlím dělat. Takže to ještě uvidím, no a teďko se chci pokusit teda vzít tu střechu ještě, protože tady je to ještě takový hrubý, tady ve prostřed, tamhle jsem to teda nedělal, ale tohle z toho rozleště, teda ono to tady ani moc nezaostří. Ale to jsem se pokoušel teda rozlešťovat už včera, protože to bylo všechno takový hrubý. Nějaký díly z toho zverku na to objednám rovnou, to k tomu si sednu asi zítra. Musím vyřešit tu stropnici. Ale jsou to takové věci, které nejsou jako nesehnatelné nebo neřešitelné jako v rámci nějakého krátkého času. Takže za to jsem rád, sedačky jenom vytepuju. Jsou tady, je to taková špinavější, ale jinak jsou hezký, neprodřený. No a bude to krásný. Takže jo, neřekl jsem vám motorizaci. Je to teda benzín. To jsem taky chtěl benzín, chtěl jsem teda 1.8, že jo. Ale nebyla a přesvědčil mě tady u toho hlavně teda ten stav. Je to 1.6 PN-ko, myslím si, že to není špatný rozhodnutí.
a není to teda ničím specifický, ale většinu specifických dílů nebo rare dílů na to naházím, protože mám bokem, některý mám naštěstí teda dvakrát, takže myslím si, že to bude ve finále vypadat hodně dobře. No, takže to je teda nějaký takovýhle představení tohle z toho projektu, kterým odstartuju vlastně projekt WordTrezor 2019. Jako stavově jsem opravdu rád, že tam nejsou díry, nikde to není schnilý, nějak extra, samozřejmě to má nějaký orezlinky, ale nic, co by se nedalo řešit, takže za to jsem rád, no a můžu si jenom ladit prostě už vizuál de facto. A teďko mě teda čeká sundat ty blatníky, nejdřív teda se pustím do té, ještě dokončím tu střechu. No, potom sundám blatníky, oba dva kola z toho půjdou pryč, ty budou asi na prodej. Kdyby někdo chtěl, mám ATS a 15, na prodej mám dvě sady, jedny s velkým límcem, druhý s malým. Tohle to bude taky na prodej, to jsou 15, gumy, slítaný, ale disky, nevím, co to ani je. Jestli by někdo chtěl, můžete mi napsat na Facebook. No a jdem se pustit do práce, no, teda, tak nějak. Takže párečci, já jsem tady teda doleštil střechu a trošku mě tady potrápilo jedno překvapení. Tady, já nevím, jestli to půjde, tady třeba je vidět. Já nevím, takhle, když se... Je tam prostě dělíček a ty jsou prostě tady, jo. Tady je třeba takhle. Takže auto je lehce asi po kroupách nebo po něčem, jako jo. Ono to, jak to bylo matný celý, tak to nebylo vůbec vidět. Ale tady jsem to teda rozleštil, je to úplně nádherný finish, já jsem s tím hrozně spokojený. Jsem ani nečekal, že by se mi povedlo. No, učíme se, že jo, takže tohle to bude fajn. Dneska jsem domlouval lakování kapoty, protože ta je úplně jako mrtvá teda. Tady jsem to zkoušel, nechával jsem si nastříkat barvu, nerozlešťoval jsem to nic, protože tady ta barva je prostě jinačí, je tam víc špitek a prostě jde to vidět, nevím, jestli na kameře to bude vidět, no prostě je to vidět, jo, hodně. Takže musím to vyřešit tak, že mi to od kamarádky, vlastně táta, že je lakírník, tak mi to domíchá, jako nechá objednat barvu, ta, co by tady měla být teda, a domíchá mi to podle sebe, aby to tomu odpovídalo. Takže zase nelehký úkol jsem si vymyslel. Tak máme o pár dní později a nečekaně, že? No a já jsem se teda tady pustil do rozebírání té dvojky a opravdu já si myslím, že je to moje prokletí, ale opravdu. Hádejte s čím. No se zatýkáním do auta, protože jsem prostě zachcalo, že jo. Takže to tady je takový orezlejší. Tady už to bylo nejspíš opravovaný, jak to tak vypadá. Takže tady to prorezlo. Tady to se obrousí a bude dobrý, už jsem do toho dloupal. Takže to je jenom vlastně tady, tadyhle ten tady zachcalo tamhle tudy. Druhá strana, ačkoliv se to nezdá, tak tamhle to je vosk, jenom tamhle je to orezlý. Není to skrz naskrz, což jsem rád. A tohle je všechno zdraví tady. Tady asi prostě chcelo další dobu, protože tady to víčko, já nevím, jestli to je originál, nebo ne, ale vypadá to, že asi jo. Prostě tady nedrží, někdo ho vydloup, nevím proč.
A tamhle to vystříkám teda ještě voskem a zadělám to, aby se nechcelo dál. No a tady to se všechno obrousí, dám tam odrezováč, potom na to dám ten dvousložkový základ a dám na to asi barvu nějakou, to ještě vytřu. Takže dneska teda obrousit jenom a dám odrezováč, myslím si, že to bude dobrý. No a uvidíme, co dám. Nejradši bych vyměnil, nemáte teda měkčenou palubku. Takže možná ještě seženu, když už jsem v tom takhle, tak seženu tu měkčenou palubku, abych to vyměnil celý a nebyl s tím pak voser jakoby to celý rozdělávat zase znova. I když ta palubovka tady u toho je za chvíli venku, takže to nic moc těžkého není. Každopádně musím vyřešit tady tu díru, protože jsem zachcelo, protože přesně tady odsaď, jak jsem to tady uříz, tadyhle ten, tak tam už to mokrý nebylo, já jsem si myslel, že chci je tady někudy vrchem, což by bylo víc nepříjemný, ale naštěstí je to takhle, že tady se to prostě naplnilo a tím to přeteklo sem, no a je to jasný, že jo. Takže tohle to jdu vyřešit a potom budeme pokračovat dál. Pro dnešek teda asi budu končit, protože mě bolí trošku zoubek. Furt to pokračuje z Ameriky, moje neštěstí se zubama. Asi mi roste osmička, takže trošku jak jsem bohlej, tak to bolí a tak. No, zuby nic příjemného, zažil jsem si s tím teďko docela dost. Asi nejvíc za celý život, ale to sem vůbec, ale vůbec nepatří, že jo. No, ale abychom se vrátili k práci, co jsem tady udělal, takže ty vnitřky, to jsem teda obrousil, dal jsem tam ten odrezovač, tady už to začíná krásně působí, už se to přeměňuje na ten prášek takovej. Takže tohle se potom vytře celý. No a tamhle to teda zaděláme, to tady budu muset nějak vymyslet, tady to asi není originál, jako si myslím. Takže to budu muset nějak vymyslet, je to celý vytřený všechno. A tady už to krásně zbělelo na ten prášek, no, nechám to pořádně vyschnout. Zničku pro dnešek asi všechno. A ještě jsem sundal teda přední nárazník, jelikož tady bude muset, tady tenhle se bude zachránit, to je jako nic, jo, tady. Takže tady ten zachráním, ten blatník, protože to je originál a zdá se blbost to měnit, i když tady je, ale zdá se to blbost to měnit jenom kvůli tomuhle, takže to vytáhnu. Tady to vybouchám, sundám tu masku. Tady odsaď se tam krásně dostane, takže to vybouchám. Tady to se udělá a jakoby do přefuku, takže kvůli čemu jsem to i sundával, tak je hlavně, aby se namíchala barva, protože jsem zjistil, že tady je trošičku jinačí odstín, že to bylo stříkaný, tady to třeba jde vidět prostě. Tady té lehonce, jako máš, možná to teďko na té kameře jde vidět daleko víc, takže tady je trošičku jinačí odstín, tak chci, aby to ladilo s tím předkem, protože se bude nechávat stříkat kapota, protože tady to prostě nesedí, ta barva je tady víc tý stříbřitosti, nebo jak bych to řekl, těch zbytek prostě v tom je víc a pak to hází úplně jiný odstín. Takže to nechám namíchat podle teda těch blatníků, aby se vlastně fouklo celý tohle sto a tím budu mít sladěný předek. Sundal jsem teda tady ten nárazník. Blatník, pavouček, viď. No a tady je to lehce orezlý, nic jako extra.
No a tady taky, prostě jako u jedničky, to samý úplně, samý místa, ale není to nikde skrz naskrz, takže já jsem rád, no, jako. Takže budeme pokračovat příště, no a ne příště, možná zítra, uvidím, jak na tom budu, no, takže těším se, až to bude nalakovaný, až se to bude dát se jít dohromady, protože jak už to člověk dělá po několikátý tu noc, tak už to normálně nebaví, o to furt odrezovat. Jo, základ, tohle, to, tamhle, to, ale ve finále to prostě se to vyplatí to dělat, no, takže to byla chvilka taková to, no, ale nevadí, takže asi zítra pokračujeme. Máme tu tedy další den a já jsem tady udělal ten vnitřek. To jsem celý teda vytřel, nejdřív to teda bylo udělaný včera tím odrezovačem. A zdá se mi to jako nejlepší způsob, teda takhle, jak jsem to teďko udělal, tak uvidíme, jak to dlouho to vydrží. Takže dával jsem odrezováč, potom na to jsem dal ráno ještě vrstvu Brunoxu a teďko jsem dal další teda, tak doufám, že to bude OK. Pak to zatřu ještě jednou barvou, aby to bylo prostě jako takový jednotný, aby tady nebylo takovýhle flaky, když mám tady jednou, to stejně vidět nejde. Ale pro svůj pocit. A bude to taky víc chráněný, že jo, dejme tomu. No, díru se tamhle zadělal, co bylo, tak jsem to prostě za to tam zadělal a ještě to objedu asi tím gumoasfaltem tamhle. Ten musím teda koupit zítra, takže to dodělám, přetřu to jenom, aby to bylo takový celiství. No a udělám jenom tadyhle ten kousek prostě. No a tím asi bude hotová ta podlaha, protože tady nic víc není. Potom, co jsem ještě nezmínil, tak budu muset nechat přečalovnit asi strop, takže na to se netěším teda. No, ale co mě štve nejvíc, tak je ta barva, protože řeším furt lakovnu, nějakou, aby mi nalakovali tu kapotu. Takže na to se jako úplně, jako... No, nejsem z toho teda vůbec jako moudrej, protože tady nikoho najít, tak je to těžký. A navíc mě hrozně štve, jak je tady prostě jinačí ty, protože ty dveře, to tady jde vidět, tady je takhle linka, že to bylo stříkaný jenom tady pocať, což absolutně nechápu, a ten odstín je prostě jiný, když se na to člověk zadívá. Což mě teda štve, takže nevím, jak to vyřeším, protože když se zavřou dveře, tak prostě to jde vidět a mě to hrozně štve, takže s tím ještě taky budu asi muset naložit, no nějak. No to asi bude tady pro to video všechno. Nevím, jestli budeme pokračovat s pasatem, protože ten je teďko na rozvodech teda, takže nevím. Každopádně ještě co jsem včera zjistil, tak oba dva nárazníky jsou teda originál. Jsou tady originál mlhovky, ty originál jízátko GTIčkový. Má to ještě tadyhle ty černý ty blbosti tady, což je jako hezký. Takže to je velice dobrá zpráva. No a pokusím se vlastně, nebo takhle, příštím videu si vlastně možná připravíme ten blatník, jakoby podlak. No a aby se to mohlo nějakým způsobem zkompletovat, no a nahodí se to na auto potom, no. Takže ten si stříknu potom teda asi sám, nebo uvidím, když budu nechat lakovat tu kapotu, tak bych to eventuálně nechal stříknout už rovnou s tím, uvidím, no. Takže to záleží. Jinak tam naházím zpátky interiér. Vysaju to trošku, potom se to asi vyčistí a bude se pokračovat dál předkem. Hodně uvažuju ještě o tom, že bych sehnal VR6. Narval bych do toho VR6, no. Ale uvidíme, to je takový hodně do budoucna asi. Ale VR6 bych chtěl kor dvojce golfu. Opravdu mě to přesvědčilo o tom, že bych to potřeboval mít. Takže nad tím ještě uvažuju. Zrovna tady to je ještě 91 rok, takže když bych tomu sehnal jako nějak ten přelom 92-93, já nevím, kolik se dělal, 94 třeba. Prej do roku 95 je to jednoduchý relativně to přehodit. Takže určitě by mi musel s tím někdo pomoct, to sám bych nedal, ale i taková varianta v mojí hlavě je, jako, že by se s tím do budoucna něco dalo dělat. Takže protože tu ta 1.6 dobrý, ale VR6 o dost lepší, že jo. No, ale to jsem hodně předběh, takže mějte se hezky, sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, kam dávám fotky a tak a tak a tak. No a těším se na vás příští týden, takže mějte se hezky, ahoj.